Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Je to pouze pár hodin, co byl spuštěn další event, který se jmenuje Warhammer 40 000. No a který nám přináší tyto dva tančíky. Jsem ohledně těchto tanků trošku skeptický, proč to vám vysvětlím v recenzi, a to obzvláště na tento sedmičkový těžký prémiový tank, jakoby hybridní národnosti, jak tomu říká VGčko, Predator UM. To UM znamená Ultramarines nebo Marines, prostě Marines. A máme teda dva stroje, Predátora a Vindikátora. Heavinu s neskutečně OP zásobníkem a TDčko s OP pohyblivostí a tímhletím Vanabe Sturmtigerganem. Každopádně teďka se budeme bavit o té Heavině, o tom Predátorovi. Někde jsem četl, že vývojáři chtěli, no já nestíhali a chtěli tuto akci spustit na čas. A proto tyto dva stroje netestovali vlastně v reálných podmínkách public serveru normálně, tak jak to bude fakt fungovat. Takže se nám dostali do hry vlastně dva stroje, které nebyly testovaný na to, jak budou fungovat ve hře v reálu, a proto asi vypadají tak, jako vypadají. Pokud se tento stroj, konkrétně ten Predator, dostane do dobrý pozice, v rukou dobrýho hráče, tak tady máme novou nejvýkonnější sedmičku. Mám s tím dvě bitvy. Mám s tím přes 2500 damage na bitvu. A těch 2500 damage na bitvu není vůbec žádný problém s tím strojem. Dokážu si představit, že pokud bude nějaká delší bitva, těch 5000 s tím půjde nastřílet. A to proto, že vy máte zásobník na 3 rány, mezi ránama nabíte sekundu a půl, a alfu máte 180. Takže vy za 3 sekundy vytříjíte 540 damage. Doba nabíjení zásobníku je nějakých 11,5 sekundy. To znamená, že... pojďme si to spočítat přímo na kalkulačce. Máme 60, což je, že jo, minuta děleno 11,27 se rovná. A to vynásobíme tou alfu na zásobník. To mám 540. A my tady máme prostě takřka 2900 DPM-ko. 2900 DPM na zásobníkovém tanku. Je to teda 80 mm dělo, což je něco méně než německá 85, proto ta alfa. Ale prostě zásobník, který má 2900 DPM-ko. K tomu máme ještě penetraci na tier 7, docela obstojná, není to nic extra, ale 265 stačí na většinu sedmiček, případně 210 na goldu. Sice se s tím bude probíjet trošičku špatně i S3, ale nemyslím si, že takhle nízká penetrace je dostatečný balance faktor pro tento stroj. Aby toho nebylo málo, tak dělá taky velmi přesný, přesnost 0,32, když necháte doměřit, tak to trefuje opravdu pixel shoty. A ani to nezaměřuje dlouho, prostě to je ptákovina ten tank, nebo spíš to dělo. Na to, že ten stroj je takhle veliký, taková krabice, když se tady podíváme na myšáka, tak je to stejně vysoký jako myšák, tak je to taky velmi pohyblivý. Stroj sice váží 48,5 tuny, ale jeho výkon motoru je 725 koní. To znamená, že tady máme ten specifický výkon něco kolem 15 koní na tunu. A 15 koní na tunu na takovouhle kravinu je opravdu brutální. S tím, že ani jeden z těchto strojů nemá odpor terénu, takřka žádný. Prostě vy když zatáčíte, tak nespomalujete. Takže tento stroj má sice v úzovkách jenom maximálku 32, aby se neřeklo, ale akceleruje rychle, při zatáčení nestrácí pohyblivost, docela rychle se otáčí, ta věž se otáčí rychle jako 57, což je 42 stupňů, 43 stupňů za sekundu, ten podvozek už je o něco horší, ale i tak, to je prostě nesmysl. Nemyslím si, že tenhle tank je balancovaný. V základu
pojďme si odečíst ty HPčka. V základu máte 1320 HPček. To je možná trošku balance faktor. Je to sice méně, než má třeba Tigr, ale víc, než má třeba ISko, KV3, T29. Takže prostě víc HPček než všechny heviny stejného týru, kromě Tigrů. A týhletý veky samozřejmě, protože tahleta veka tam má 1450. Potom tady máme pancíř. Na korbě ze předu 130 mm. Tady nějaký úhel, takže efektivka tak 160, 170. Tohle to jde probít celku jednoduše, jo. Ale třeba už odsud takhle to není hitbox. Takže se už vám to damage nedá. Takhle. Vůbec. Z boku jenom 75. Což je na sidescrape, ale i tak to půjde na sidescrape použít. Zezadu 45 mm nějaký lepší dělat, to tam probiju hatchkem. A co se týče věže, tak na věže 150 mm pod velkýma úhlema a tady je ještě spaced armor, takže věž je takřka neprobitelná, nicméně Haldan u tohohle stroje, jak si nepřipadá v úvahu, když je takhle neskutečně vysoký. Na boku 35 mm, tady to bude probít hatchkama, až je 65 vzadu. Haldan je málo překážek, které jsou takhle vysoké, abyste schovali všechno a koukala vám jenom ta malinká věžička. Tank má 12 stupňů elevace, 7 stupňů nebo 6 stupňů deprese, jelikož je tak vysoký, tak to ani nevadí, že nemáte takhle velkou depresi. Je to dostačující. Dohled, základní dohled je 250 metrů, pokud se nepletu. Nebo možná 260, 250, 250 metrů základu. Nebo dokonce možná 240. Jo, základní dohled bude 240 metrů, což je asi balanční faktor. Ten tank je slepej a má nulový kamo a s žrádlem i s optikou má 280 metrů dohled, což je asi trochu balanční faktor. No, jako ten tank není určený na spocení, určitě to v žádném případě. Co se týče vybavení, jakož to je zásobník, tak tam nejde dát nabiják, takže jsem zvolil ventilaci. Tyhle ty dvě vybavení na zlepší chování děla. Chráněný moduly, protože tento stroj dostává docela dost moduly a rád hoří. Zvýšený HPčka, zvýšená odolnost pásu, protože ty pásy jsou relativně velký a přátelé je vám budou trefovat. Vylepšená optika nám zvýší dohled. Akcelerátor motoru nám zvýší výkon motoru o 43 koní, což je velmi slušný. A tohle nám přidává trvání opičích kapek, což je velmi užitečný u zásobníkových strojů celkově, protože jedete prostě o ty 2-3 sekundy se silnějším motorem. Munice, stroj má 100 kousků munice, takže se vůbec nemusíte upejpat s tím jak. 7027-3, to je můj set a myslím si, že úplně ideální. Co se týče zásob, opět jsem se zvolil tu ochrannou vsadu, protože to chytá moduly a pak zlepšení trošku motoru a polní dávky, abych zlepšil všechny atributy stroje o 10%, no a klasický double opravy a zvýšený výkon motoru. Tyto stroje mají dokonce i možnost svých dvou kamufláží. Bez kamufláže vypadají takhle, čekaj, já to musím odstranit. Bez kamufláže vypadají takhle, jsou takový fajn modrý. Pak tady máte možnost nějaké tady zelené kamufláže a tady nějaké žluté kamufláže. Já si tam dám třeba tu žlutou, to je celku jedno. A tak no. Takže tohle by byl teda tento stroj. Podíváme se na, pokud se nepletu, dva replaye. A abych vám opravdu ukázal, co je tento stroj zač, tak si dáme dva anebo tři naživo komentované replaye. Ať je těch bitev hodně a víte, zda se ty tanky vyplatí nebo ne. Jinak, jak jste asi viděli úplně na začátku, před začátkem recenze, takzvaný insta unlock, neboli přeskočení všech fází, stojí nějaký 25 000 goldů. Takzvaně FIFA kontributorský účet, kde jak se mi goldy nějak nejsou vůbec překážkou. Takže jsem to hnedka demkl, abych mohl pro vás natočit recenzi. Tak jo, tak jdem na ty replaye, na live komentovaný replaye a na konci v těch live komentovaných replay si k tomu ještě možná něco řekneme. Tak první replay nacházíme se na mapě přístav lodí Yamato a řídím se teda Predátora. V týmu mám i Vindikátora, což je to TDčko, na kterýho recenzi ještě uvidíte. Teď jsem si tady jen zkoušel depresi a elevaci, jak dobrá je. No a už toto byla má první bitva s ním.
a už hned mě překvapila ta docela dobrá pohyblivost. Najel jsem se sem na mid a hnedka jsem tady potkal dva tanky, 212, to je krásný roll do 3485. Druhou ráno jsem cinknul do mantletu a to, že si přibím. Ten roll je opravdu krátký na ten zásobník, jak jsem říkal. 11,5 sekundy je fakt málo. To VKčko asi netušilo, že mám zásobník, takže mě jednou ráno hnedka cinklo. No a jede dál, takže já jsem si do něj mohl dát další ránu. No a teďka sem pojede ta 34, která mě teď probije teda. Ale já jsem dal ještě tu poslední ránu ze zásobníku. Vidíte, že jsem už teďka hnedka dostal komendra, který zároveň slouží jako nabíječ, tím pádem, když vám dají velitele, tak si ho musíte opravit, protože jinak budete nabíjet dvakrát tak dlouhou dobu. No a ta 12 tunka se s tím nepárá, najala si tak, že jsem do ní mohl dát všechny tři rány, no a já si teďka ní opět přebím. Náš tým už teďka hned na začátku prohrává a já jsem si rozhodl, že tamhle jsou tři jejich tanky, do kterých se budu moct nafarmit celku nějaký slušný damage. Jdu si teda sem, kontroluji si zadek, jestli tam nebude ta 3485, no a je tady KVSko, který díky krátkému reloadu mezi ránama jsem byl schopný zabít a dát ještě ránu KV3. To mě teda probije, podle damage soudím, že má 107 mm dělo a teďka na mě jede to sůčko. Můj plán byl takový, že se o něj nechám trefit a do něj dám tři rány. Takže na tři rány jsem do něj dal nějakých 500 HPček a snažím se ujíždět. Protože mě to sučko honí. KV3 si mě to nějak moc nevšímá. Teď jsem přemýšlel, do čeho budu střílet. Budu střílet to sučko nebo to KVčko. Bohužel ta KV3 mě zapálila, takže to byla opravdu krátká bitva, ale i v té krátké bitvě jsem si nastřílel nějak 2300 damage, takhle, brutálně rychle. Jelikož ta bitva byla krátká, tak se rovnou volně přesuneme na ten druhý replay. Jenom v té první bitvě jsem vám chtěl ukázat moji první bitvu a takový, co ten stroj dokáže i za takhle kratinkou dobu, co byl naživu. Máme tady horský potok, no a já jsem se rozhodl na most, jsem na tuhle klasickou pozici, kde díky té výšce a té neúplně špatné depresi nemám vůbec žádný problém. A dal jsem tady ránu kuru, chtěl jsem do něj dát ještě jednu, bohužel mi nestačila deprese. No a teďka jsem si nechal přebít zásobník, protože jsem... nevěděl, jestli budu moc nebo nebudu moc střílet. Je vždycky lepší mít plný zásobník než ne. Je tady kuro, dávám do něj jednu, druhou a i třetí ránu. Dávám se ho na zásobník, 538 damage. Úplně v pohodě. Přebím si, dělám 5 sekund do reloadu, takže než se dostanu na vhodnou pozici, tak už mám opět přebito. No a je tady T29. Jedna rána, druhá rána. Třetí rána, na tři rány, 571 damage a zase přebíjím. Než jsem řekl, že přebíjím, tak už mi zbývá zase jenom 5 sekund. No a je tady ISko, není žádný problém, jedna, jdem jedna, druhá. No a třetí rána, 514, tohle to byl trošku podprůměrný zásobník, nicméně už to zase touhle dobou mám už kolem, řekněme, necelý 2000 poškození. Mohl jsem se teďka ještě zabít to ISko, bohužel dělem jsem tam nekoukal, tak se teďka rozjedu po té 1375, která tamhle je. Mám ji na zásobník teoreticky, najíždím si tak, abych na ní rovnou mohl. Chtěl jsem ji tady trefit rovnou mezi těma domama, bohužel to mi nevyšlo. Takže ta 43 trefí, já ji jednou ránu odcinkám, nicméně dvě rány do ní spojený s killem. On mi dal jednu ránu, já jsem mu dal dvě a zabil jsem ho, takže... asi tak nějak. No a teďka bývá to sedmičkový VKDčko, tak já jsem si chtěl sem vyjet na ten balkónek, abych měl velký rozhled, kdyby byl třeba v kepu, abych do něj mohl střílet, kdyby byl na té pravé straně, abych do něj mohl střílet, kdyby pušoval levou stranu, abych na něj mohl střílet. Nicméně já jsem byl línej tam všeka, tak jsem se rozjel. Nicméně se spotne tam u toho SUY. Je plný, to znamená, že bych si do něj ještě mohl dát nějaký damage, že by. Tak se otáčím svůj monstrózní stroj a jedu. Jedu a budu doufat, že si do něj stihnu dát aspoň jeden zásobník. Ta SU-100Y na něj kouká, dala mu ránu a to VKčko z nějakého důvodu vypušovalo. Dal jsem mu jednu ránu, druhou jsem si drekl, třetí mohl jsem ho zabít, bohužel jsem si nerolnul. Takže jsem si dal další zásobník. Ze statistik, které nám tam hnedka bliknou, uvidíme, že to bylo 2652 damage za takhle kratinkou dobu. High caliber, druhá třída. Celku pěkné zkušenosti základní budu mít, pokud se nepletu. 1012
základních zkušeností za bitvu, na kterou jsem se opravdu absolutně vůbec nenadřel. Tak, teď jste viděli ty dvě bitvy, ve kterých jsem si nafarmil toto průměrné poškození a já se ní pokusím tam udržet za dvě nebo tři naživo komentované bitvy, ty 2500. U sebe na účtu, pokud se mi podaří ty spray získat, o to se teda maximálně pokusím, protože já jsem hrál teda oba a oba jsou neuměrně dobrý na svůj týr. Tak je budu samozřejmě stovkovat. A pokud na tomto stroji neudělám aspoň 2200 nebo 2300 damage za 100 bitev, tak se budu považovat za špatného hráče. Pojedem doleva, protože ten tým tam chce jet. Vidíte, že se ten stroj neotáčí úplně rychle, ale už jedu 30 s těma opičíma kapkama. A kdyby ten tank mohl jezdit 50, tak tu 50 prostě jede, protože na tu maximálku není vůbec problém se dostat. Elevace, deprese, vidíte, že v celku jakoby, no by to nějakých 5 nebo 6 stupňů. A já se prostě drandím, sekunda a půl mezi ránama, to znamená, že za 3 sekundy vysypete 540 damage, protože 3x 180. No najdu si sem, hodím se tam trošku úhel, čivně tu nic není. Takže se posuneme sem nahoru. A třeba mi tam můj tým nasvítí nějaký tanky, který budu moct střílet. Nejlepší u tohle stroje je moct střílet jaksi konstantně. Prostě máte tamhle tank. VKčko s tím vůbec nic neudělá, no. Ještě je dobrý mít teda naskillený ten skill na posádce, že po ráně se vám sníží rozptyl. To je pro ty zásobníky dobrý, protože vidíte, že nestíháte doměřovat. A teď já buď tam před tím IMXkem stál ještě nějaký tank, nebo to byl Ghost Shell. Jedno z toho to bude. Spíš tam stál ještě tank před tím IMXem. Vidíte, že já prostě si nespodnu vůbec nic. Ale dávat si za 200 a možnost mít ještě další dvě rány v zásobníku není asi úplně fair. A s tím, jak je ten zásobník strašně silný, je ten stroj i zábavný, ačkoliv není úplně nejrychlejší. Jo? A ta vyjde, tamhle Churchill. Churchill, který má 640 HPček. Za 3 sekundy, kdyby mi ho to IMXu nezabilo, tak by ten Churchill už nebyl. Teď jsem se spotl, takže si zajedu. Prohráváme, takže to musím hrát trošku opatrněji. Za 2 sekundy tamhle budu moct vysypat to KVSO, bohužel jsem ho odsinkal. Jedna rána ze 3, no. Mohlo to být lepší určitě. Za pár sekund budu moct pokračovat v zabíjení. Počkám se, až se to KVSO někam posune. S tím si zabiju to VKčko. Vidíte, že tohle byl v podstatě jen můj první gold a ten gold jsem vystřelil proto, protože goldy lítají rychleji a doufal jsem, že tam stihne rychleji doletět ten goldík. Teď jsem teda odsinkal mantlet toho KVSka, ale to vůbec nevadí. To není vůbec problém. Protože já teďka budu moc mezi ně najet a zabít si jak to KVSO. Kudo teda trefím. Zabiju si spíš to Jagdpanzera. Protože to KVSko teďka ještě bude nabíjet. A ten Jagdpanzer by mě mohl... by mi mohl dát mnohem větší damage, než by mi dal to KVSko tou jednou ranou. Tak. No je to heavy-nový IMXO, já pojedu nahoru, mezi tím si přebiju zásobník, ať mám 540 damage v klipu. Už mám 3 killy, zbývají 2 tanky, máme ještě v týmu tu 1375, což je podobně dobrý autoloader. No, vytraduju s tím IMXem v podobě jednu ránu za 3. Tak teď ta 13 by ho už mohla zabít, bohužel. Bohužel ten Jagdpanzer šel po mně místo po té 13 a ta 13 místo toho, aby jela zabít to IMXO, tak si to tady prostě jela farmit Jagdpanzera. Tady ta 13 nám to prohrála.
Ta 13 nám teďka tu bitvu prohrála, bohužel. Nedá se nic dělat. A teď místo toho, aby odjel, tak tady čeká jenom na smrt. Tohle je fakt hráč, klan XXXL, no, tak... Takhle velký v záporu je asi jeho IQ, takhle bych to nějak řekl. No, a ještě najde prostě před to Jachplantra. Idiot, úplně hloupý idiot. No, každopádně já jsem svou práci odvedl, nastřílel jsem si 2500 poškození, takže zatím to držím úplně v pohodě. No a jedeme dál. Jedeme dál. Uvidíme, jestli se mi bude dařit i nadále. Teďka mají dva predátory, lidi to očividně otvírají normálně z kontejnerů. Tak, napadu nahoru. Vtipný je, že dva vindikátoři v četě, pokud potkají třeba Cromwella, tak si ho za 3 sekundy vysypou úplně celýho. Jo, to je takový mokávesko, nebo třeba... co ještě? T-150, oni si prostě vysypou 6 hevinu během 3 sekund, pokud probijou všechny rány. To je moc. To není balancovaný, si myslím. Tak, najedu si takhle sem. Tady nikoho nemají, zatím mají tady vindikátor. A vidíte jo, jako že ten vindikátor má pancíř docela. Takhle to. Když se naúhluje, ale stačí nabít goldy a není vůbec žádný problém. Mám 3 rány, mám 3 goldový, mám 3 hečka. Pak se pokusím vysypat do toho špice, mezi tím si tady utrekuju to Chiri, který má teda podobně dobrý zásobník, až na to, sice má o půl sekundy mezi ránama kratší, on Chiri má sekundu, ale zas má o 20 alfu menší. Teďka si vyhečkuju špice, nevyhečkuju. No a teďka můžu úplně bez problémů zabít například to Chiri. Kdybych chtěl na zásobník. Protože jako asi taky chtít budu. 1, 2. Ještě dokonce zahořel, takže jsem na něj vyplácal jenom jednu ránu. Což je hodně v pohodě. Rána ještě do vindikátora do boku. Teda predátora. Pardon. Mají tam Arla, mají tam T-101. Já mám vindikátora na zásobník. Takže ho zabiju, co nejrychleji. Poslední rána goldem, kdybych ho náhodou cinkal. Ještě se můžu klidně nechat trefit. Predátor mě má teďka už na ránu, což není příjemný, nicméně. Já ho mám na zásobník s troškou štěstí. Když si počkám, až vyjede, naúhluju se tu, pokusím se ho zabít. Měl jsem štěstí, rolnul jsem si o 9 víc na zásobník, než jsem měl. Teďka vidím, že na mě kouká ta T71. Že jsem se naúhloval, aby měl složitější mě probít. Můžu tady teďka kouknu na to a Arlko, jestli tu je, není. Jel to někam objíždět, takže mu pojedu naproti. Teoreticky tady spíš počkám. Trek s damagem, krásný. Zabil jsem si Arlko. Té jsou jednička. Teďka mě má na 2 rány, ale budu doufat, že mě třeba neprobije. Případně, že ho já stínu zabít rychleji. Zkoušel jsem jednoho snapshota za jízdy. No a teďka už mám 4 killy, takže se ještě pokusím ulovit toho Redley Waltersa, neboli 5. kill. Uvidíme, zda se mi to povede. Mohla by mě ještě zabít ta T71, ale ono mě nezabije. Protože prostě... Ten tank ze předu... 6-7 dokáže odcinkat, proti 8 už to není zdaleka jako jistotka. Vidíte, Ace Tanker 3500 damage. Těch expů se nelekejte, já mám zaplý permanentně všechny veliký boostry. 104 000 kreditů. Já si myslím, že fajn, negoldil jsem. Já si myslím, že je docela fajn bitvička. Jo, mám zaplý permanentně všechny boostry veliký. Tak se máme ještě třetí bitvu naživo, nevadí. Času máme dost. Jinak toto video vyjde dneska, což je 17. října. A
Pane, dneska 17. října vyjdou recenze na obě dvě OP vozidla z té Warhammer série. Strašně se mi líbí ty komínky tady, to je fajn, to je hezký. Tak jo, tak jedem. Bo oni mají dvě heviny, pojedu asi do města, anebo na mid. Strašně mě baví, jak vždycky přijde nějaký tank a já ho mám na kontributorském účtu už dopředu, nebo se je tam koupím, protože na to mám prostředky a lidi mi pak nadávají do cheaterů a všechno už. Kam se tady nebudou nějaký tanky? Asi ne. Tak. A už tady máme tanky na holení. Tak. Připravte se, protože za 3 sekundy zažijete spásu. Tohle se stane, když prostě nejdete s predátorem na jakýkoliv stroj, který má pod 540 HPček. Pokud máte štěstí i tak i na 500, i nad 540 HPček. Jo, vidíte, jako, že tu penetraci není takový problém. 29 do sidescrapu, do spodku, všechno to probiju. Není relativně vůbec žádný problém. No, hej, ISko. Není žádný problém. Asi si nebudu přebíjet zásobník, mám pořád ještě dvě rány, což je 360 damage. Pardon. Tento stroj by mě zajímalo, jaké je naramování. Budu předpokládat, že dobrý, ale vyzkoušíme to. Ale koukám, že 12 tunka je tak nízká, že jsem na ní neskopil dělo. Což mě mrzí, protože teoreticky bych mohl mít rasejny aj teďka. Vyzkoušíme ten ramming. Nevyzkoušíme, on se mi vyhnul. Kdybych tam zabil tu 12 tunku, kdybych na ní viděl, tak bych měl teďka možná rasejny aj. Měl bych rasej, ne, nevadí. Půlová medaile je taky velmi kvalitní. Jo, tenhle stroj je opravdu, opravdu velice, velice balancovaný, jak jste mohli vidět. Sice méně damage, ale půlovka je k nic a kdybych sklopil, tak je to úplně na klid rasejný. Když se nalepíte na ten stroj z boku, například, co mě napadá, ta 12 tunka nebo cokoliv malinkýho, tak on nemá šanci. Takže, jaký máme výsledek? 5 bitev, 80 win rate, 2600 průměrný damage na tier 7. 3 velký ráže, 2 válečníci, půlovka, Red Level Trsovka, M-ko, 1400 průměrný zkušenosti s prémiovým účtem. Tak jo, já doufám, že se vám tato recenze líbila a pokud chcete mít nejvýkonnější sedmičku, dle mýho názoru, nejvýkonnější sedmičku v dobrých rukách z této hry, tak jděte do toho. Ještě se koukneme na to TDčko, který není ani zdaleka tak strašně silný, ale ten Predátor, ten opravdu stojí za to. A pokud se mi podaří toho Predátora získat, tak můžete očekávat sérii Tryhard streamu, kde tento stroj budu stovkovat. Pokusím se tam udělat aspoň 2300 průměrný poškození za 100 bitev. Tak jo. Ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem, taky můžete dát odběr na můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby a také soutěže, které do budoucna chystám. Jsem Xero a budu se nás těšit u recenze na toto. Zatím se mějte a ahoj.